Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dneska se nacházíme ve Venice Beach a pokusíme se natočit takové menší srovnání Los Angeleské Venice Beach a Venice Beach, kde jsme byli na Floridě. Spousta z vás mi o tom psalo, zvlášť po tom, co jsem vypustil ven to video z Venice Beach, které se vám líbilo. Tak dneska se podíváme na místa, která by měly tak nějak odpovídat buď podle vzhledu nebo účelu tomu, co jste mohli vidět na té Floridě. Jo? A můžete si schválně porovnat, co je lepší, co je horší, případně se to vůbec dá porovnat. Takže vítejte teďka ve Venice tady v Kalifornii. Tady se papá. Restaurace otevřeny. Houpačku tu bude spousta, jo. Na té houpačce už by se tam někdo houpal. Samozřejmě všechno otevřeno. Restaurace. Myslím to, že tu vidíš lidi, kteří prostě a se tu procházejí, ale nevidíš nikoho, kdo by mezi nimi například chodil, vykříkal, alebo prostě robil nějaký bordel. Joj, kámo. Jsme měli doma skočit do té vody a vidíš to? Ty vole. Nevím, jestli jsme na Venice Beach, je to Venice Beach tohle? Nevím, lebo já vždy poznám ty Venice Beach kvůli tomu, že tu máš boardwalk plný stanu, hej? Ale toto, musíme být někde na zlém místě, kámo. To nemůže být Venice Beach tohle. Počkej, možná
tady sněží nebo něco, ne? Tak proto tu nikdo nekempuje. Fuka větr, jsem zabudl, že fuka větr. Jo, jo. Takže je to jináčí klíma, proto tu nejsou stany. Proto tady nikdo nestanuje asi. Jak turisti. My jsme turisti, my se hlavně všemu divíme. O, v oceáni nejsou žádné plastové flaše a bordel vyplavený. Víš, tady není bordel na té pláži. To je zaujímavé. Pláž čistá, voda čistá. Nevím, zaujímavé, že tu na to funguje. A někde jinde to fungovat nemůže. No to už vím, proč to nefunguje, jako funguje tady, protože tady je zima, ne? Jo, jo. Ve februári to je to celkem dost zima a títo lidé jsou všetci otužilci. Otužují se. Došli zase dneska len osvěžit. Jak vidíte, je tu zima, já mám stále mikinu. Ano, ano. Příjemných 23 stupňů. V Karibiku není dobré počasí pro bezdomovců, aby stany postavili, moc zima. Ještě to prejďme. Jo, jo. Se nám to nepodarí nájsť nejaký bordel. Protože podle některých diváků my vždycky, když jdeme do Venice, tak ukazujeme jenom bordel, ne? No to je jediné, co tam v té Venice je. Kokos. Pojďte, že to není pravda, že to kompars nastageované to je. Zkuste tady doprava, jestli trefíme nějakou rezidenční oblast. Já jsem chtěl ukázat lidem ty domy, které jsme tady jeli, tak to jsem jako těžce nechápal, že se to tady bere jako ulice, stáhle se jmenuje Palermo Place. Thank you.
jsem to, že například je tunak, je někdo prerábá ten dom, že nevidíš bordel, že prostě je tu přistavený kontejner a všetko jde do něho, že nevidíš tu pohádzané flašky, plastové po zemi. Aspoň vidíš, že si na ekologii jenom hraje a kdo prostě to životní prostředí, v kterém žije, respektuje nějakým způsobem. To dobrý takový argument, když někdo řekne, že to nejde, jako, že třeba to nejde, protože tam je teplo. Jako, a tady teplo není, tady bude snížit za chvíli. No, je to tak, no. Tady to má fakt z Venice společný jenom ten název. To, že se tady platí dolarem, a je tady přístup k moři, jak nic. A rozprával se to po anglicky. Jo, rozprával se to po anglicky, no. Na rozdíl od Venice, tam se jenom hřve a huláka po sobě. Tam už si vytvárají pomaly vlastní jazyk. Skřeky takzvané. Tam je to... Animal instincts. Tam je to skřečoň. Tak jo, tohle by bylo teda všechno, taková menší ilustrace. Je to takové dost povrchní srovnání, protože já jsem v té Venice na Floridě, tam jsme s Danem byli asi taky jenom hodinku, takže jsme prošli pár ulic, uliček, jednu restauraci. Tady tuhle čtvrť znám o poznání více, takže já jsem tady zažil jenom na takové ty místa, které alespoň trošku vzhledově vypadají tak jako na té Floridě, abych to mohl nějakým způsobem porovnat. Je samozřejmě úplně nesmysl srovnávat malé pokojné městečko a s velkou městskou čtvrtí, jako je Venice, ale protože to jméno je úplně stejné, tak se to samo nabízí. Každopádně, až někdy budu v Itálii, pokud se mi to podaří, tak bychom natočili i třetí porovnání s tou pravou italskou Venice. Takže tohle by bylo asi všechno. Sami můžete napsat do komentářů, kde se vám více líbí, jestli si dokážete představit dovolenou nebo i život třeba na téhle kalifornské Venice Beach nebo na té na Floridě. Dejte vědět a zase někdy příště. Mějte se a ahoj. Seems